jakože první. Hele, já už budu, já už natáčím. Pořádně. Hele, už aby to mám tak jako viděli. Jo. Ještě ne. Už začínám ho vidíš na tu fitness nohu. Ježiši, když se už pálí. Ale fitness noha už není fitness noha. Ona se trošku potí. Ona se potí. Ona se potí. Omlouvám se ti. Byl jsi moc na mě zlá. Moje sestři, už jsi na kytka. Ne. Ježiši, se ti pálí. Kam ona se pokaká? Ona se pokaká. Někdo je zomr, krvá! Že tam uhoří ten. Padá! Už je po ní. A má tam kříž! Ale podívej! Už je mrtvá! Ahoj! Bye bye! Ahoj! A ta šlefovka ještě není živá. Teda to? Pápa, čarodějnice, už ti propíchlo i trenky. Ondro, a ten kříž je v pořádku, ne? To je hororový. Počkej, ona konec přijde, jo? Vyčel na noční, říká, že je to kafe, je v tom! Začneme dělat ty pusty, jo? Koukejte, v tom je kafe, v tom! Mně je teď líto mýho trika, mně je líto mýho trika. Nekecej. Nekecej. Už je dlouhý, já už to položím. Jdeme tam. Tady stojíme, koukej, tady stojí holky.